Takže já vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Vy, kteří jste tady a vy, kteří budete sledovat tento záznam, takže jsem opět v České republice. Takže tentokrát vás zdravím z Česka. Haleluja, takže Bůh je dobrý Bůh, že můžu být zase tady v České republice. Že jsme se tady mohli sejít, protože kde jsou dva nebo tři v jeho jménu, on je uprostřed nich. Takže Ježíš Kristus je tady. Amen. Haleluja. Takže já bych chtěla na začátek se za vás modlit. Pane Ježíši, já ti děkuju za tvoji přítomnost. Já ti děkuju, Bože, že ty šel s tou cestou bolesti a trápení, že jsi trpěl za nás, že jsi vstal třetího dne z mrtvých a dneska sedíš po pravici svého Otce v nebesích. Děkuji ti, Ježíš, že jsi nám dal nový život a že naše jména jsou zapsány v knize života. Děkuji ti, že ty jsi stále s námi, ať jsme kdekoliv, Pane, ať si procházíme čímkoliv. Děkuji ti za to. Haleluja. Uctívám tě a chválím tvé svaté jméno, které je nad každé jméno. Beránku Boží, který si sejmul hřích světa, uctívám a velebím. To jméno Ježíš, Yeshua HaMashiach. Haleluja. Chvála tobě. Vzácný Duchu Svatý, já ti děkuju za tvoji přítomnost na tomto místě. A já tě prosím, aby si převzal kontrolu nad tímto setkáním, nad lidma na tomto místě. Aby si promlouval skrze má ústa. Aby to slovo, které mají dneska lidé slyšet, ať už jsou tady, nebo budou sledovat tento záznam, ať přinese to, k čemu bylo posláno. Já se modlím, Duchu Svatý, a prosím tě, abys připravil lidská srdce a lidskou mysl a odstranil každou překážku, která by bránila, aby slovo dneska zakořenilo v lidských srdcích a přineslo změnu a přineslo úrodu do jejich životu. Děkuji ti za to, Duchu Svatý, že právě teď se dotýkáš lidí na tomto místě, že právě se dotýkáš lidí, kteří sledují tento záznam. Já ti za to děkuji, Bože. Haleluja. Modlím se za nemocné, aby právě teď tvůj uzdravující dotyk uzdravil, co je potřeba v jejich tělech. Modlím se za osvobození lidí, aby přišla svoboda do života lidí. Já mluvím svoboda ve jménu Ježíše Krista. Přijmi svobodu ve svém životě právě teď, ve jménu Ježíše Krista. A já se modlím, Bože, za lidi, za naplnění každé jejich potřeby. Ty jsi řekl, že ty jsi dobrý pastýř a že nebudeme mít nedostatek. A já se modlím, Bože, za každou, který je na tomto místě a za každou, který bude sledovat tento záznam, aby každá jeho potřeba byla naplněna. Haleluja, děkuji ti za to, Bože. Vála tobě, Bože. Haleluja. Chvála tobě. Děkuji ti za to, Bože. Amen. Haleluja. Duch Svatý mě ukázal, že jsou lidi, kteří mají určitý potřeby, ale Boží slovo říká, Žalm 23.1. Hospodin je dobrý pastýř, nebudu mít nedostatek. Amen. Amen. Haleluja. Takže on je dobrý pastýř. Ty nebudeš mít nedostatek. Takže přijmi, že on je dobrý pastýř. Já se modlívám taky tak a říkám, Bože, haleluja, ty jsi dobrý pastýř a já ti za to děkuji, že nebudu mít nedostatek. Děkuji ti, Otče, že mám naplněnou každou mou potřebu tento den a že ty to povedeš, haleluja, tento den. Děkuji ti za to, Bože, za veškerá požehnání, která pro mě máš tento den. Amen. A já se za to modlím a já to mám. Haleluja. Protože Boží slovo je pravda. Takže pokud se ti něco nedostává, začni se modlit. Amen. Začni vyznávat Boží slovo. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek. Přijmi to a budeš to mít. Haleluja. Potřebuješ práci? Modli se, Bůh ti dá. Potřebuješ finance? Modli se, Bůh ti to dá. Chceš manžela? A nebo jakoukoliv potřebu máš, modli se, Bůh ti to dá. Protože Bůh říká, o cokoliv poprosíte ve jménu mém, stane se vám. Amen. Když poprosíš Boha, haleluja, když ho požádáš, tak Bůh ti to dá. Haleluja. Amen. Jenom to přijmi do svého života.
Jenom řekni, já to přijímám do svého života. Já to přijímám, řekni to teď, já to přijímám, veškeré požehnání do mého života. Já to přijímám, naplnění každé mé potřeby právě teď. A děkuji ti, Otče, ve jménu Ježíše Krista, že mám všechno, co potřebuji. Amen. Haleluja. Máš všechno, co potřebuješ pro svůj život. Ježíš Kristus zaplatil svůj vlastní život za to. On položil a trpěl. Haleluja za to. Aby ty sněl všechno, co potřebuješ. A už je to na tobě, jestli to přijmeš nebo ne. Nedávno ke mně Bůh mluvil, že je zarmoucený z toho, že jeho lid nežije tak, jak má žít. Že on za to zaplatil už na kříži. Že byl za to ukřižovaný. Bůh připravil pro tebe život požehnaný, to říká Boží slovo. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Pojďme se na to podívat. Jan 10:10. Haleluja. Proto přišel Ježíš Kristus, aby si měl hojný život. Ale proč žiješ tak, že ho nemáš? Proč přijímáš ty věci do svého života? Že to tak není. Boží slovo říká jasně. Jan 10:10. Pojďme si to přečíst všichni. Haleluja. Jan 10:10. A vy, který budete sledovat tento záznam, pojďte číst spolu. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Tak, ještě jednou. Budeme to číst všichni nahlas. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Vidíš? Ježíš Kristus přišel, aby si měl život v hojnosti. On nepřišel, aby si měl život v nedostatku, v chudobě, v nemoci. Ale on přišel, aby si měl hojný život. Haleluja. Takže já jsem přišel, aby měli život v hojnosti. Kdo? My. My, který jsme přijali Pána Ježíše do svého srdce. Amen. On přišel, aby si měl ten život v hojnosti ve svém životě. Haleluja. Ty i já. Proto nepřijmej ty věci negativní ve svém životě. Řekni, on přišel, abych já měl hojný život. A já přijímám tu hojnost ve svém životě. Pojď se mnou vyznávat. On přišel, abych měl hojný život. A já přijímám tu hojnost ve svém životě. Amen. Amen. Vyznávej to ve svém životě. Tyto věci. Protože to říká Boží slovo. Boží slovo je pravda. Kdo je pravda a cesta a život? Ježíš Kristus. Amen. On je ta pravda. A kdo je to Boží slovo? Ježíš Kristus. Jan 14. kapitola 6. verš nám říká: Já jsem cesta, pravda i život. A nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Takže Ježíš je ta pravda. A Jan 1. kapitola, 1. verš je napsáno: Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo bylo Bůh. Bůh je to slovo. Ježíš je to slovo. Ježíš je ta pravda. Proto se neboj vyznávat tu pravdu. Neboj se věřit té pravdě. Josue 1.8 nám říká: Kniha tohoto zákona, ať se nevzdálí od tvých úst, rozjímej nad ním ve dne v noci, abys mohl bedlivě dodržovat, co je v něm zapsáno. Haleluja. Proto máš přemýšlet nad Božím slovem. Amen. Abys mohl činit, co je v něm zapsáno. Konat. Přemýšlet. Musíš přemýšlet nad Božím slovem. Meditovat na Božím slovem. A činit ho. Haleluja. Když to říká Boží slovo, uvěř tomu a dělej to. Mák, budeš mít ten hojný život. Amen. Amen. Josue 1.9. Amen. Haleluja. Potom tě bude provázet znar a potom budeš jednat prozírat. To znamená, nejdřív musíš přemýšlet nad Božím slovem. Proto je to tak důležité ve svém životě. Abys Boží slovo měl, abys nad ním přemýšlel, abys nad ním meditoval, abys ho činil. Pak budeš mít ten požehnaný život. Pak budeš mít tu moudrost. Chceš moudrost?
Kde ji získat? Božího slova. Protože Ježíš je to slovo. Amen. Jestli chceš být moudrý, používej Boží slovo. Čti Boží slovo. Buduj se Božím slovem. To je základ. Boží slovo říká o domu na skále. Je tam podobenství. Byl dům, který byl postaven na skále a byl dům, který byl postaven na písku. Kdo je ta skála? Ježíš Kristus. A když ty stavíš svůj dům a stavíš ho na skále, tak ho stavíš na Ježíši Kristu. Stavíš ho na Božím slově. To je tvůj stavební materiál, Aničko. Boží slovo. Amen. Ty buduješ svůj dům na skále nad Božím slovem. Amen. A pokud ho budeš budovat něčím jiným, budeš ho stavět, co se stane? Jako s tím domem na písku. No. Přihnali se vody a padl ten dům. Amen. Ale Bůh chce, aby my jsme stavěli náš dům na čem? Nad Božím slovem. Amen. Na té skále, abys byl pevný, když se přiženou vody, tak abys nespadl. Amen. Aby si stál pevně. Tak, jak jsem měla vidění, než jsem jela do Norska, že jsme jako tři kozenky, které jsou na skále stojí. Amen. Ale tak to je. Ty stojíš na té skále a to je Ježíš Kristus. Protože On je ta pevná skála. Amen. To Boží slovo. On je to Boží slovo. On sám je to Boží slovo. Haleluja. Proto přemýšlej nad Božím slovem. Čiň Boží slovo. Přijmi to do svého života. A budeš mít požehnaný život. Budeš mít hojný život. A když se tě někdo zeptá, řekneš, já mám všechno, co potřebuji pro svůj život. Mám hojnost. Amen. Nepřijmej negativní okolnosti ve svém životě. Protože pokud ty je přijmeš, budeš je mít. Tak to je. Boží slovo říká úplně něco jiného. Amen. Haleluja. Přijmej dobrý věci, protože Bůh je dobrý pastýř. Amen. Haleluja. Když jde na tebe nemoc, nepřijmej ji, protože Ježíš Kristus za to zaplatil. Boží slovo říká, byly to jeho rány, které nás uzdravily. Věř tomu, uvěř tomu. Ano. Haleluja. A když tomu uvěříš, budeš zdravý. Amen. Jeden člověk, ten byl hodně nemocný, a on se díval prostě pořád na různé přenosy, kde byli lidé uzdraveni. A denodenně seděl před tou obrazovkou a díval se na ty zázraky, na ty divy. Až přišel den, kdy on tomu uvěřil, že on sám může být uzdraven z té nemoci. A tím, že to viděl každý den, neustále, tak pak se to stalo ve svém životě, protože on tomu uvěřil. A tak je to v Božím slově. Když ty budeš číst Boží slovo, když uvěříš Božímu slovu, když ho budeš činit ve svém životě, haleluja, tak bude pro tebe fungovat. Ale musíš ho přijmout. Nepřijmej negativní věci ve svém životě. Okolnosti přijdou těžké, různé věci přijdou do tvého života, ale ty je nepřijmej. Amen. Ty máš Boží slovo. Židům 4. kapitola 12. verš. Haleluja. Pojďme se podívat. Co je slovo Boží? Haleluja. Takže Židům 4. kapitola 12. verš. Haleluja. Děkujeme ti, Pane, za tvé slovo. Uctíváme a velebíme ti, Bože. Haleluja. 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 Můj Pane a králu, haleluja, haleluja, haleluja. No. Sláva Tobě, můj králi, sláva Tobě, můj Pane. Pojďme o chvíli chválit. Haleluja. Amen. Haleluja. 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 Sláva Tobě, můj králi. Haleluja. Haleluja. Sláva Tobě, můj králi.
Sláva tobě. Amen, pane, sláva tobě. Haleluja. Amen. Takže amen. Židům 4. kapitola, 12. verš. Slovo Boží je živé, mocné, ostřejší než jakékoliv dvouseční meč, proniká až na rozhraní duše a ducha, kosti a morku a rozsuzuje touhy i myšlenky srdce. Tak, pojďme si to spolu ještě přečíst. Židům 4. kapitola, 12. verš, nahlas. Boží slovo je živé, mocné, ostřejší. Slovo Boží je živé, mocné, ostřejší než jakékoliv dvouseční meč. Proniká až na rozhraní duše a ducha, kostí a morku a rozsuhuje touhy i myšlenky srdce. Amen. Takže Boží slovo je živé. Vidíš? Boží slovo je to živé. Je mocné. Je ostřejší než dvouseční meč. Haleluja. Proniká až na rozhraní duše i ducha. Takže odděluje duši od ducha. Amen? Někdy si myslíš, že je to z ducha a ono je to z duše. A kdo ti řekne, co je pravda? Slovo Boží. Ono tě ukáže, jak to má být. Amen? Haleluja. Takže proniká na rozhraní duše a ducha, kosti a morku. A rozsuzuje touhy i myšlenky srdce. Vidíš? Slovo Boží ti rozsuzuje myšlenky tvého srdce. Ty ani nevíš. Haleluja. Ale slovo Boží to způsobí. Amen. Protože je mocné. Protože je živé. A je jak dvouseční meč. Ostré. Amen. Proto Boží slovo potřebuješ do svého života. Musíš stavět ten svůj dům na skále. Abys byl pevný, když se přiženou vody. Boží slovo to způsobí ve tvém životě. Boží slovo tě vybuduje. Amen. Ty budeš silný, ty budeš pevný. A když přijde jakýkoliv útok nebo jakýkoliv problém, ty začneš co? Sekat tím mečem. Tím ostrým mečem začneš sekat. A budeš bojovat. Amen. Haleluja. A co? Zvítězíš. Protože Boží slovo nám říká, že my jsme více než vítězové. Kristu Ježíši, ty vždycky vítězíš, ty stojíš na straně vítěze. Ať se děje, co se děje. Já včera jsem měla velice úžasnou cestu a já jsem se rozhodla, že budu děkovat Bohu za všechno, co se děje v mém životě, protože to říká Boží slovo, že máme za všechno děkovat. Amen. A předávat svoje záležitosti Bohu. Filipským 4. kapitola. Haleluja. 6. verš, že se nemáme trápit žádnou starostí. Pojďme se na to podívat, než vám řeknu to svědectví. Takže Filipským 4. kapitola. Děkuji ti, pane. Haleluja za tvé slovo, Otče. Haleluja. Sláva tobě. Takže Filipským 4. kapitola. Poradia vás sambrady. Haleluja. Jesus. Haleluja. Holy Spirit. Takže. Haleluja. Haleluja. Kolik? 4-6, budeme číst společně. Haleluja, sláva tobě. Boží slovo. Nezajímejte starost, ale za všechno se modlete. Amen. Se potřebí prostě svědět vítězství Boha. Amen. A Boží pokoj přesahující všechno chápání. Amen. Střelit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Takže Filipským 4. kapitola budeme číst všichni na hlas. Všichni si to přečteme. Že je dobré to slyšet. Amen. Vyznávat Boží slovo. Haleluja. Takže Filipským 4. kapitola 6. verš. Budeme číst. Teď. Netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. Amen. Takže Boží slovo tady říká, netrápit se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. Takže já jsem se rozhodla věřit Božímu slovu. Netrápit se žádnou starostí. Haleluja. A včera, když jsem vyjížděla z Oslo z bus terminálu na haleluja, pane. Na letiště, tak jsem nemohla prostě předtím
si zvážit kufr. Nevěděla jsem, kolik je tam prostě kilo a to, a tak jsem se za to modlila. A já vždycky prosím Pána, prosím Ducha Svatého, prostě, aby mě pomohl v té dané situaci. Netrápím se, děkuju Bohu za všechno. A pak mě Pán ukázal, že za rohem vlastně je tam váha, že si to můžu zvážit. Tak jsem si to zvážila a měla jsem víc kilo, tak jak jsem si myslela. A teď říkám, Pane, co mám dělat? A já jsem měla igelitku, prostě igelitovou tašku schovanou, já to tak nosím, tu igelitovou tašku jsem měla v té kabelce, takže jsem vytáhla igelitovou tašku a ten přebytek věcí jsem dala do té igelitové tašky. No a teď jsem stála prostě v té frontě na to odbavení a já říkám, Pane, já mám hodně taček, protože můžeš mít jedno příruční zavazadlo, a vlastně máš jedno velký zavazadlo. A já jsem měla zaplacený jenom velký zavazadlo. Kabinkový si můžeš vzít jako vlastně do kabinky, to nemusíš platit. No a já jsem měla vlastně v podstatě velký ten kufr, malej kufr, tašku, ještě notebook a ještě jsem měla tu igelitku. A teď říkám, Bože, prosím tě, pomož mě, ať prostě projdu i s tou igelitkou a ze vším prostě s těma věcmi. No a tak přijdu na řadu a teď tam dávám ten kufr a vlastně tu tašku igelitovou a ten malej kufr jsem měla tam bokem a paní mě říká, vy máte ještě jeden kufr? A já říkám, ano mám. A ona říká, dejte ho tady nahoru, já vám ho vezmu, my máme teďka akci a máme jedno zavazadlo zdarma. Já říkám, Pane, děkuji ti, aleluja, takže místo jednoho zavazadla, tak prostě jsem měla dvě prostě zavazadla, mě vzali. Já říkám, Bože, ty jsi tak dobrý, prostě netrapte se žádnou starostí. Pak jsem šla na tu kontrolu, to musíte procházet tu kontrolu, teďka si vyslycháte různé věci, já jsem přemýšlela, kde mám všude kovový. A nakonec teda jsem všechno si vyslíkla a myslela jsem si, že je všechno v pořádku a já jsem zapomněla na brýle, protože já to tak nosím jako image, že někdy mám ty brýle. No a já jsem zapomněla na ty brýle, no a on mě ukazoval, že mám jako brýle na hlavě, tak jsem se mu omluvila, tak jsem dala jako brýle. Vyzula jsem si boty, tak jsem prostě všechno, co jsem měla, tak jsem si vyslíkla a prostě prošla jsem tam. A že proběhlo všechno v pořádku. Pak jsem čekala ještě 2 hodiny na letišti. Ale říkám, nebudu reptat, budu děkovat Bohu. Tak jsem děkovala, prostě chválila jsem Boha. Jo, modlila jsem se, pak jsem ještě modlila se s jednou sestrou, jsme mluvili po telefonu. Letadlo mělo zpoždění. Jo. A vlastně na ten čas nepřiletělo a já jsem se začala modlit. Já už jsem věděla, že něco tady není v pořádku. Haleluja. A že mám to Boží slovo, že mám ten meč, který je ostrý a že já musím bojovat, něco musím s ním dělat. Amen. Haleluja. Takže jsem začala vyznávat, že nebudu ten, kdo věří v Boha, že nebude zahamben. A řekla jsem, Satane, ve jménu Ježíše, ty musíš pustit to letadlo a to letadlo přistane. Protože ještě byl problém, že nejenom, že oni měli zpoždění, ale nemohli přistát. A to už se mně stalo vlastně i než jsem přiletěla vlastně do Norska, tak tam neměli volnou dráhu nebo naspátek, tak jsem se musela taky modlit. Jo? Haleluja. Takže jsi vždycky vítěz, jsem si uvědomila, já jsem vítěz. Satan je poražen, on je pod mýma nohama a on mě musí poslechnout. A jak jsem toto řekla, za chvilku letadlo přistálo. No. A já jsem vešla prostě do té kabiny. A tak jsme seděli prostě v té kabině a let jako probíhal takhle dobře a modlila jsem se, Bože, udělej zázrak, protože jsem měla na ten přestup několik jako minut a tím, že se to spustilo, tak vlastně ten čas se mě zkrátil. A já říkám, Bože, ať to letadlo přiletí na čas. Prosím tě za to. Začala jsem se modlit, protože Boží slovo říká, o co poprosíme, ve jménu Ježíše Krista, stane se nám. Tak jsem se začala modlit. A říkám, Bože, ve jménu Ježíše Krista, já se modlím, aby to letadlo prostě přiletělo na čas, aby se stal zázrak. On se